Je tady pan Odvárka. Je. Tak jsme kompletní. Samičky chobotnic házejí věci po samcích, kteří je obtěžují. To je zpráva podobná tomu, že samičky kolibříků se brání obtěžování, vydávají se za samečky. Zdá se, že i v přírodě ožilo hnutí mýtů. Bývalá vesnička Fucking si oddychla po změně názvu, je v obci klid, oni to změnili na Fucking. No, to se jim celkem nedivím, protože ten původní název, to si umím představit, co s váma dělají na sociálních sítích a tak dále. Své setkání chtěla dvojice v Plzni oslavit souloží na věži katedrály, vrcholu na vrcholu však nedosáhla. Ale on sex už má blíž jak ke sportovním disciplínám, jako je horolezectví a tak dále, než k čemukoliv jinému, tak se nevidím. No tak možná vrcholu na vrcholu dosáhnete jindy na jiném vrcholu. Přeji hodně úspěchů. To by bylo pro dnešek všechno.